Když to je na 200 FPS, tak mě utáhnu, je to asi ne, co? No to ani pičo. What the fuck? Kde OG Fortnite? Za dva dny bude OG Fortnite OS. Což vole, mě docela zajímá, jestli to totálně dojebou, anebo to bude hratelný. Jinak ahoj Míšo, kde pak jsi, že nejsi na Discordovým Discordu? Stahuju. No, už je liknutý i ten, i teaser na to, normálně stará mapa z nějaký, já nevím, season 6, chapter 1. Starý zbraně to vypadá, jako vypadá to dobré zatím. Míško bez internety, zase vole, v Česku vole, budou dělat optiku, že nějak do roka snad by tu měla být optika, tady třeba 500 na 500 by mohlo být, ta optika je prostě xkrát vole levnější, jak bezdrátově, bro fuck off, hehe. Kamo, co je toto? Jasně, nahituj mě a zdrhni. Posral. Rilu. Come on, nejhorší aim. Co je toto? Refresh nějaký, kámo, co to je, to jsou screamy toto. Midas taky jenom zdrhává. O, dobrý den, Monke, zdravím. Je na streamu, je? Nebo? Hej, Monke, hoj, jak se máš? O, když jsem ho začal hrát, já pořád, ty, jakože jde to, ta pohoda. Dva dny a má být prej OG season, už jsem na to viděl nějaký líky, takže to docela těším, vypadá to jako dobře zatím. V thrilleru tak bylo normálně OG pampa, takže tohle docela těším. Kdy ty dny na sezona, yes, přesně tak. Bude to nechat třeba měsíc, jestli to bude dobrý, jestli to epic zase jako nějak neposrano. To pečupím. Že dohromady to bude měsíc, okej.
Kamo. Kamo, tady je zase to. Pobej tě, no. Já takovou zbrklo, že vizitor nás zachrání před Osiridem. Budeme hrát na staré mapě. No však to bylo, oni byli elíky v tom, že jo, v nějakým tom traileru byly ukázané jakože datum, kdy se vrátíme a to vychází na ty starý season, že jo. Takže asi jo, já ten Fortnite lore už nějak jako nesleduju, ale jako mohlo by to být good, no. No, všichni zdrhají. Jo, koště můžu vzduchu zrušit. A nedá fold. Oh, fakt, okej. To má úplně poprvé to koště, takže nevím. Ale mě by prostě stačilo, aby tam byla pumpa. Prostě to vypadalo jinak, já nevím, ta hra prostě teďka vypadá. I to lobíčko to vypadá prostě jak kdyby si nemít Fortnite, ale na mobilu. Toto tactical DMR a tohle taky tactical DMR, very nice. Budu W kill, ale nebudu brát ani AR-ko. To byla v platině, tak... Aha. Co je lepší, normálně ta spasa, jako ten Sharp Tooth, nebo ta Inflantery? Vůbec, jakože, netužím. Tam pumpuje taková varana, dosti do hlavy, ale je silnější, pokud nepočítáš mi tyky Sharp Tooth. Okay. Myslíš takovou tu wannabe heavy shotgunu, takovou tu, jak když zoomneš, tak máš strašně malý ten cross. To zruším, elevím. Okay. Jako já si mám jeden klip, to bylo fakt na jako nějakou vzdálenost, už trošku větší a ty vole typkovi jsem dal jako dobrou damage. Kam, co je? Ne. Všichni vás zdrhejte. Jo, a třeba si postav panelák, vole. Ty kokos. To robíš co, bro? Aha. Aha. Kamu se byl ufol? Ne, co? Kamu. Jebne. Ještě podle mě vidět čárčka, kterou najdeš v trezoru. Ok. Počkej, čárčka, tady je čárčka, jo. Ok. No, riftni se ještě. Co dál? Recoil. No ale jen v trezoru, okej. Vím, že tady byl kit na čárčku. Že jsi mohl... že tady byl ten augment na čárčku, že jsi dostal čárčku ještě něco. Chceš co, vole, to jsou mám myf. Všichni zdrhejte. GG. Takže to je taková zábava, vole, když každej, vole, má... Fucking, to můžeš i přestat, to můžeš i... Okay. Každej tady zdrhá, vole, nikdo nefajtí. Jak pod to mají dávat killy? Máš tam ještě randometiku? OK. Ty co robíš, bratu? Neskušej.
Ne, kámo, legit cringe jak debil. Kdo to nedal full damage, já vím, ale já mám prostě už takový syndrom. Mám se trošku lekl. Pacem, more. Jinde vystřelí pumpa. Ne, a ty už přestaň, kámo. Ne, neumím editovat. Kámo, legit nejlepší aim máš. Neumím editovat, kámo.